Me. Huh? You bring that shit to me. Stupidly za hudbu. Huh? What the fuck? To všechno blokuje. Co to je? To jsem pojebal. Dobrý, mamo. Musím chargenout ten meč, aby to fungovalo na něj dobře. Co to je? Huh! Tady je druhý. Jebu. A tyhle ty fakt jako knihovnice přišla, že děláš bordel? Mrdat na knihovnici. Tady rozjebu všechny knížky. Všechny má na sračku. Prostě nejde zničit, má jediný štěstí. Hello, punchline. Got a little something for you. To jsem si možná mohl nechat, ty vole. Byla ta vylepšená, no. Byl pěkný laser. Without strength, you can't protect anything. I know that. Díky. Telefon. Ty by mě zajímalo, jak ona sem přijede do té knihovny. A to možná nechci vědět. You're up, Nico. You know I got you covered, asshole. Okay. Nic neříkám. Yo, you just here to window shop? Yo. Jo, jo, kolik máme? 17k, ten speed musím kurva koupit. Tak, table hopper. Jo, to je vlastně to uskakování, to můžem zkusit. Table hopper 2. Evade in any direction. Wire snatch je na větší reach, ok, to chci. Mizím. Mr. Googly, díky za 7 měsíců. Děkuju, pane, děkuju. DDPC Teo, díky za Twitch Prime Saba. Děkuju, pane. Čere, mimochodem, je tady 4500 lidí ještě pořád. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dneska dorazili na stream, protože upřímně jsem nečekal, že tady bude tolik lidí na Devil May Cry. Jo, jako vzhledem k tomu, je to sice nová hra a všechno. Vypadá dobře, ale... Upřímně jsem nečekal, že tady bude tolik lidí, že vás to bude bavit. Zrovna tadyhle ten typ hry, který prostě, jak jsem říkal,
ze všech českých streamerů si tady tu hru claimnul, akorát já Herdin, jo, ostatní to buď nebudou hrát, nebo prostě to jde mimo ně, jo, jakože mně se to fakt líbí a jsem rád, že jste tady dorazili na tu, na tadyhle ten průchod, takže... Takže zmrdus už má tam prostě už leští, ty vole, už tam leští, za to vám daru nějaký subs, už tam leští. Takže budeme samozřejmě pokračovat, to je jasný. Tak, jedem dál. Nebudem zdržovat. Oh, to vypadá na věkný bordel, hoši. Kurva, to jsem hodil špatně ty xaby teď. Artemis. To kolik měla prsou? Chit chat or monologue? Just getting right to the point, huh? Co to do píči je? No, ona má artilerii. Aha. Stejte z ty koule, nešli by nějak grebno. Je siréna normálně zajebaná. Počkej, já musím chytnout ty malý píčoviny určitě. What the f? Počkej, oni jdou rozstřelit a pak je můžu si za ně chytit. Jo takhle! Já do ní najedu pomocí toho. Jsem tu. Ale copak? Monster a hity. Ty vole, ta les tam mě kurva nakládá. No jasně, že jo? Píči.
Ty vole, já to snad nepřežiju, nebo nevím. Ty vole, nedostal jsem snad lepší FPčko. What the fuck? Dante's friend. It's Lady. You know her? From my gunsmith days. What? I can't believe you do this to Kyrie. I'm gonna have to tell her, man. I'm joking. Hey, loosen up your jockstrap. Don't do anything I wouldn't do. Chicka-bow-wow. Yeah. Kitty would kill me right now. Ty vole, že se tady vzala ta? Že se tady vzala Lady, to nechápu. Easy esko, vole. Profesionální průchod, to vždycky poseru až u toho bosse. Tak, kde se to dá sehnat early? Nedá. Musíš být buď streamer nebo recenzent. Jinak musíš počkat na zítra. So V, you think this kid can kill Urizen? One can only hope. But for now, we have a more pressing engagement. Ajajajajaj, a jdeme za Včko hrát, čiré. Tak schválně, jak se hraje za nováčka. Neměl Dante další vlasy? To není Dante, ani jeden z nich. To je Nero a tohle je V. OK, tři démony. Jim dáváš rozkazy na bojišti. A ty kontroluješ teda souboj z dálky, jasný. Vitality a Orbs, OK. Musíme si koupit, teda ty. Nero a Včko se rozdělili, aby našli své vlastní cesty. OK. Takže, co můžeme podívat, co on tady má. Tady jsou akorát Blue Orby. Víc Devil Triggerů, jasný, a skills ještě nejdou koupit. Aha. OK. Co říkáš na předběžný recenze Days Gone? No, ani nevím, že jsou už. A myslím, že to nejsou recenze, to jsou jenom preview. Během Devil Triggeru, Shadow a Griffon... Kurva, jsem se to nestihl přečíst. Včera jsem starý člověk, OK, chodí moholy. We have a minor errand before we reach Urizen. To je Chris Angel, ty vole, ne asi Chris Angel gameplay teďko. Ale mám čičí. Oh, genius says be careful. Yeah, no shit, Shirley, ain't that right, V? I mean, you are fragile at the moment. Wouldn't take much to wipe you out in a sticky situation. I'm just saying that running away is okay. It's always okay to run away if you're not up for it. He who desires but act not breeds pestilence. Are you sure about that? So it is written. Okay, Shakespeare, just remember this. You and I like to exist, so get rid of those demons quick, cause killing them ain't my stick! I got your back! Cause diet is whack! Okay, máme ptáčka, máme kočičku. Potom co vyvoláme Shadowa, tak levy jim bude dělat útok na blízko, jasný. Okay. Takže my hrajeme za Čičí. So.
A blízko Dying Enemy, tak uděláme Včko a on je musí dokončit. To nemůže udělat to, to nemůže udělat Čiči. A ho odjebu, yes. Momentíček. Musím si poslechnout jeho soundtrack, protože se mi docela líbí. A Gryfona máme taky. A ten dělá na dálku útoky. Pojď sem. Potřebuji ti vole zajebat. OK. Forced move, shift, horizontálně space, aby jsme trošičku taky uhnuli. To je zajímavý. Zajímavý styl souboje, že vy vlastně ovládáte ty zvířata a on sám jako nebojuje, on sám akorát ty vždycky zapíchne tou holí, když je potřeba je zničit. Ok. A můžu lítat na ptákovi. Ty vole, Mary Poppins, jol. Čili jsem Mary Poppins. Dýmovnice The Smoky Boy, dík ze 3 měsíce, už jenom 2 dny do Perturbatora. Oh yeah. To je pravda. Pospo, dík ze 7 měsíců, pane bezejmenej, dík ze 34 Irndeli, dík za 5 měsíců, o co v tomhle jde? Jsi člověk z démonů a lovíš démony. Je hra automata, jo no, a tam jsi si vždycky díval, vole, pod sukni, když si dělal tadyhle ten move. Ještě nevím, jak použiju ten Devil Trigger u něj. Protože to by mělo hodit nějaký boost pořádný. Shift, move your right to lock, kill him. Ok. Jo, já se na něj rovnou přesunu takhle. Ok, to cool. Boom, a jsem u něj. My teď zatím se smažej ty další. Nice. Kde je ten třetí démon? Ty vole, to by měla být taková velká mrcha, ale ta asi nejde vyvolat jako klasicky, protože to by bylo moc OP. No, jestli to k tomu si dostanem. Descend it is. To do prdele sebral. Bílej orb. Jo, to Devil Trigger obnovuje. Během Devil Triggeru rovnou to, killneš nepřátel, není potřeba je démona má oslabit. Jo, takhle. It always came down to two people. The divine pairing. One will live, and one will die. No, tak to je potom OP, ty vole, protože to je zajebe všechny tou holí. Wow. Dobrý, to bylo dost orbu. To je tohleto, ale... Jdeme na koleje. Oslepilo mě totiž sluníčko.
Teď jsem bílej. Co to kurva bylo? Nightmare. Jasný. Killing Blow, F-ko a když je Gosh na trojce a potom si můžeme vytvořit noční můru. To je on. Ten teda útočí na ně solo. Úplně rozjebe ve spodu. Píčo, je tam esko. Nice. Bílé vlasy rovná se power 3. Jo no, když mu zbylej vlasy, tak je to jasný. Když rozjedu zaklínače na high, dám tohle taky? Jo, určitě. Jako myslí, jestli myslíš trojku zaklínače, tak samozřejmě to. Jako ono to běží na Resident Evil Engineu a ten má hodně dobrou optimalizaci na PC, že jako opravdu to rozjedeš na super sestavách, na high, jakože na ultra. A zároveň to jde rozjet i na low sestavách, na nižší ty. Tak. Oh, to nepřelítlo. Kurva, kudy mám musím jít, ne? Ještě orby. Gimme. Stalemate. Okay. Tvoji démon pěti se přestanou hejbat, pokud dostanou moc damage. Jo. Okay. Když bude ví blízko u nich, tak se obnovou rychle životy. Aha. Šídlo, díky za 50. Vojtěchu, tady je Díško, zítra si nedorozumím, protože jsem dostal Alpha klíč na Satisfactory, Feels Good Man, budu to moc hrát natáčet od pátku v 5 odpoledne. Satisfactory, to mi něco říká, kaž. Jo, to je tohle. Jasný no. Dokdy je stream? Ne. Záleží. Ale rozhodně ještě nekončíme. No. Bridge vypadá unstable. Taťko Šmolko, díky za 100 bitů. Tak. Alright. Co to tam je? Co fialový, jo? Šas rýle, díky za 4 měsíce. Ne, asi démon už nemůže, démoní král už nemůže být silnější. Na.
Dej mi tuhle sračku. Kdyby má Geekbanku, to je čepice. Nemáme žádný design, žádná, to není vůbec ještě to jakkoliv realizovaný, takže nevím. Purple. 4 a zvýší se Devil Trigger. No jasný. Tohle tady je barelu jak sraček. To rozbitý? Cool. Ví by se měl pohybovat pomalejš než Nerva Dante? Tak on se pohybuje, on nemá takový hluby, že jo, kvůli tomu, že stojí vzadu s tou holí. Jack Landrose, dík za saba, pane. Děkuju moc, hej. Vítej tu. Tebe jsem rovnou samonnul toho giganta asi. Devil Trigger, kvěčko plus. Kliknutí je. Shadow Griffin silnější síla, větší síla, jasný. OK. Můžeme to zkusit. Takže řekněme takhle, jo. Aha! A další. Čti si knížku. Co? Držíš Ečko. Tak si doplníš Devil Trigger Gosh, ale on si čte knížku. Jo, on si prostě čte knížku. Co je? Proč ne, že jo? Dobře, tady. To je správný intelektuál, ty vole. Tak ho bojím! Kurva, jsem tam měl ty vole to esko a posral jsem to navázání. Kámo, to je takový intelektuál, ty vole, on si prostě během kombatu. To see a world in a grain of sand and a heaven in a wild flower. Hold infinity in the palm of your hand and eternity in an hour. Hezký. Moc hezký. Moment, musíš ty vole doplnit. Angel that presided on my birth. A to musí být během kombatu, to nefunguje takhle, bohužel. Yolo Svak Mizuvary, děkuju za toho nového osoba taktéž. Děkuji, děkuji, to jste Dante? Ne, to jste V. Tohle není Dante. Go ahead. Gouge it. Return it to the underworld. Asi jdu zatím číst tady. Snažte se, chlapci. Kurva, teď jsem to dojebal. Nice. The individual could be a high-level target. I can't go to Yemen. I'm an analyst. Get on the plane. There's something different about his agenda. Don't put the blame on me. To je jako... Jako to ono. Ty vole, ten gameplay za něj je jiný, ale je dost dobrý. Je to takový zvláštní, ale jakmile se na to zvykne, tak je to docela nice. Ta hra je trash.
Nevím no, má asi tak 60 recenzí a průměrný score je 88 ze 100, že jo? A plus samozřejmě ještě nevyšla, takže si ani neměl možnost si zahrát, čili tvůj názor je víceméně irrelevantní a nepodložený, ale tak to všichni víme, že jo? S tím se tak nějak počítá. Posty díky za 34 měsíců, děkuju moc. Tady jsem myslel někde Secret Missy. Kaš. Ty byly někde runy, čere? Co nevěděl runy? Jaha, už to vidím. Píči, ty vás musím postavit tak, aby to... přesně... sedělo. Ty já jsem idiot, to musíte, vole, to je to? Tady les bych měl stát. Go. The angel that presided over my birth said, "Little creature, formed of joy and mirth, go not without the help of anything." No, potřebujeme high ground. Ne. Tady les to možná bude. Ty vole, tady fakt nevím, jak vlízt do toho levelu. Blokuje mi to ten kořen? Jakože se musí sejmout kořen nejdřív, jo? Pin him to the wall. At your pleasure. Jo no, blokuje to kořen. Ho musím odstranit nějak. Z druhé strany půjde... aby to nějak to, aby to seschlo a pochcípalo to. Now get to work. Já nevím, jak mám ty nádory dostat, protože já nevyskočím tak vysoko. Piča. It's your turn. Téhle možná to půjde sejmout. Senior Karl hodil 7. Je s tebou hezky. Truland Jack, příběh mentálně retardovaného čeledína. Máte sáku díky za 4 měsíce. Proč to má vizuál jako něco z roku 2002? Kámo, včera já to chápu, jo, prostě, jo. Nemusíte azijský věci, ale jestli tohleto je vizuál z roku 2002, tak si vyrůstal prostě na jinačí planetě. Kámo, viděl, hrál si někdy hru z roku 2002? What the fuck? Kurva, potřebuji další hatchling, tyjo. Tamhle bude možná na konci. Uh-oh. Jo, tyhle ty tentákle dokážou vyřešit sami. To ani nemusíme propichovat. Rambo the video game, to byla hra roku 2014. Kurva, jsem trošičku odkrytej tady teď. Oho, pojď si pro to jesko. Ty vole, smoking, hej, SS-ko. Včera už jsme na SS úrovni, což bych možná neměl říkat, Twitch TOS. Kurva, teď jsem dostal blbou jebu.
Return him to the unbending wall. Rest in peace. Sekiro bude na streamu i na let's play. To je Souls hra, takže mohl jako Souls hra, je to od lidí, co dělali Souls, takže tam to je jasný. Míšo, díky za 3 měsíce, děkuju moc. Glyfe, díky za 0,5 roku, Matecáku, děkuju, Mateseku, díky za ty 4, ještě jedno. Ty vole, já musím líp používat tu knížku v těch soubojích, protože... když nebudu používat tu knížku, tak potom nebudu mít ten Devil Trigger a neudělám ty SS komba úplně, no. Mi to nevystačí. Počkej, mám telefon? Kde? Jo, tady. Ding, ding, ding. Taxi. Come meet me. I'm at... Yeah, keep your panties on. I see ya already. Be right there. Be right there, partner. Kamu ona by fakt neměla řídit. Ona by fakt neměla řídit. To je celkem jasný. Domočit. Pam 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 pam. Ah, srdecky jo. Ability jeho, on to má hodně. Quick play. Nebo že on umí surfovat. Nice. Promotion. Já můžu jezdit na tom Nightmarovi. Huh, nice. Můžeme jezdit, F-ko. Tak to asi ne. Spíš podíváme na nějaký ability. Vyplatí se teď koupit PlayStation 4 nebo počkat na PlayStation 5? No nevím. Když si chceš hrát teď, tak hraj teď. Je jako PlayStation 4 má tunu her, aby ti to vystačilo na celý rok. Jestli vydržíš rok nebo víc čekat, tak hej no. Royal Fork. Pršej hole z nebes. OK. 50 tisíc, nope. Griff. Blokáda. Pust, podrž nejdřív trošku díl to praví, pak ho pust. OK, to beru. Blokáda 3, drž to co nejdýl a pak to pust, jasný. The world has stolen from me my whole life. Maybe I have this thing so I can steal some of it back. Oh,
shift a dozadu. Potom podrž. Píči, okej. Okay. Bych si měl vyzkoušet nejdřív. To není ono, ale... Jest to je ono. OK. Myslíš, že když vydají PlayStation 5, tak bude podporová hry ze 4? Nevím, to záleží. Doufám, že jo. Bude to je největší problém PlayStation 4 momentálně. A to v tom vyhrává jasně Xbox. Dark Souls nebo Zaklínač. To je úplně, to jsou jinačí hry úplně. Obojí je skvělý. Flank deck, počkej, já chci ještě toho Shadow, ale ještě to. Shadow combo. Jedna a pak dva. Dobře. Jedna, dva a potom tapovat. Dopředu breakthrough, jasný. Hedgehog. Podržet a on udělá, jo, on takhle hodí bodce. Super. A Nightmare, tam už mi nevyzbyly žádný upgradey. Paťo the King, dík za 50. Ten abrakava Dabra Marilyn Manson mi tam vůbec nesedí, ani do toho souboje moc série, do toho souboje série moc nezapadá. No, tak je to něco jinačího, no. Přes píču. Mi, druhý chapadlo, tak ho vem, ale to vždycky trvá, ty vole. Pozor, pozor. Kurva. Teďko mě dobře dojebal. Ono mu asi, já mu muset dojebat ještě to poslední chapadlo to vypadá, ale ono to nejde. Kokot.
sem pošlu Big Fucka. Co to kurva? Okay, all right, that's not good at all. That's not good. Well, hey, wait, where are you going? Are you running away? That's not a good sign. I'm afraid then that's a little bit more than I can take on right now. Prosímáčko. Oh, baby, to je ono, tak to mám rád. Tak. Dobře, takže máme parazitického démona. Ale o tu obrovskou svini, na tu jsme teď krátký. These Glyphod roots, they're everywhere. Well, we are underground. Then I guess we have some clearing up to do. And me without my gardening shears. Jdeme uklízet stoky. No jasně, že jo. Devil's Sword Sparda. Sparda. Ok, jdeme za Včko, to je jasný. Kolik máme? 12k? Něco asi koupíme. Kuchanec, dík za 3 měsíce, pane. Děkuju. Nightmare combo tu dokonce. Jo, ty můžeš smashovat, ale to jenom když jsi na něm. What the fuck, můžu udělat takový kolečko, lol. Hedgehog 2. OK, to dáme. Budeme dělat. Pořádnýho ježka. Chci vidět Danteho? Ten bude až povím, no. Bůh ví, kde bude Dante. Danteho si vždycky šetří jako toho posledního, který má ty 4 styly, mezi kterýma přepírá, pak to hra mřeže jak nic. Podryzdík za 8 měsíců. Vítej zpátky. Whee! Nice. Swiggity swooty, I am coming for the booty. Ty vole, tady na mě nějak jako skočili ze zadu, koukám. Hele Číčo, mohla by si udělat ty vole ten charge jako, no o tom mluvím. Ty má motorku? Jo, Dante má v 5 motorku, no. A měl by tu motorku mít jako... Měl by tu motorku mít jako zbraň. Že ji rozpůlí a mlátí je jednou a druhou půlku. There's something about fear that pushes me.
kulkou té motorky. A on má víc těch zbraní. Dělá bordel nahoře, jo? Musíme kontrolovat strop, aby nám ho tady nerozerval ten kokotko. OK. To je kunda. To piči. Kde se mi teď uvolnila cesta? Jo, tady. To už nebudeš rád za Nera? No, myslím, že jo. Myslím, že určitě. To by nebylo tak krátký. Akorát se tady prostě teďko prostřídali. Výbušnina. Počkáme, až k tomu nalezou. Idioti. Často probodnutí, jak skáču z jednoho cíle na druhý, tak mi to nechce úplně, nechce mi toho to grebnout tak, jak bych úplně chtěl, kurva. Nevím, jestli dělám něco špatně, možná to je kvůli tomu prstu, ty vole, tam mačkám špatný shift. Secret. Bych si mohl koupit taky nějaký životy, ty jo. Nice. Jedem, hoď tam tu segway. Ta loď je velká, no. A kurva. Tak. Když hraješ soukromně, povídáš si u toho, nebo si rád, že nemusíš kecat ty hovna pro plebs? Už si říká komentář. A ne, nemluvím si sám pro sebe, když hraju.
Nechal jsi tam otevřený dveře. A. Kde? Nevidím nikde. Nevím. Nevím, který myslíš, kámo. Pane Pantleris, díky za 5 Eček, děkuju moc, pane. Dá se vlastně povědět, že přezdíváš to, co robil víc, zatímco nerobojoval. No, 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 oni jsou spolu ve stejné linii časový teďko. Něco jako Resident Evil 2 Remake. Jo, ale tady to není takový, tady fakt jakoby tam jsou oba dva v tom příběhu, není to tam jenom jako napojený. A Bínovec, díky za toho Twitch Prime. Jak je možný, že tu hru hraješ o den dřív, než je stanoven oficiální launch? Ukradnul se mi. Je to krutá pravda. Co je? Ne, dělám si prdel a je to to. Tohle je streamerská kopie, streameři dostávají to některé hry dřív a recenzenti a můžou vyhrát i dřív v rámci proma. Ty vole, tam je fialová věcička nahoře, to by se hodilo. A nevím, kudy má tam vlezu. To musí to být celý oběd. Kurva, to už je asi pozdě. Tam už nedostanu. Tady tudy má totiž se tam nevlezu. Kurva. Tak blízko, ale přesto tak daleko. A ono se tam asi ještě půjde. To vypadá. Že já to tady teď seskočím a pojedu dozadu. Jo, super. Ale oni mají svoji vlastní královnu. Sakra neudělal to, co jsem tam chtěl teďko. Já jsem kokot. Teď jsem dojebal, to mohlo být takový pěkný esko. Chybička se vloudila, jsem neuskočil moc dobře. Mám zarezervovaný hry Division 2 Devil May Cry 5 díky AMD Rewards za koupi grafiky Rea a Radeon. Jo, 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 Devil May Cry 5 si užiješ, Division 2 nevím, Division 2 budeme hrát za 5 dní. Začneme Division 2. Yeah. Tady by to mělo jít skočit nahoru. To je čurák. I feel like
have to be perfect. There's something about fear that pushes me. Nice. Dobrý, mám to. Jako Division 2, já jsem si vzal tu sběratelku, protože řekli, že to, že mi ji hodí za unboxing a já říkám, ty vole, proč ne? To není zlá nabídka, gimme. A ona je k tomu zrovna ta kopie v té deluxe edici, kde to můžeš hrát o 3 dny dřív, čili toho 12. že jo? Za 5 dní, tak jsem říkal jako, ty vole, proč ne? Dáme to třeba s Bauchyčem, ať jsme na to dva. A uvidíme, no, taková oddechovka. Já jsem kokot. Můžeš tam, prosím, doskot... dobrý. Kde je moje kočka? Ona je někde dole, ona asi spadnula, tyvo. Ale dobrý, on to rozstřílí. Já jsem přišel s Captain Marvel, no, a jaký to bylo. A zvažuju, jestli na to chci jít, nebo na to nechci jít, protože mě to nějak moc nezaujalo. A Melichar mi potvrdil. Melichar mi potvrdil tu hroznou věc, čere. Má je velké D2, Marvel. Jo. Ona tam má v tom filmu Nine Inch Nails triko a v celém tom filmu není jediný Nine Inch Nails song. Takže 0 z 10 nešel bych na to. Lemmy, díky za tu 50, tak co, Grey, co si myslíš zatím o Devil May Cry 5? Je to pokud, doufám, že to nehraješ na nejlehčí. Ne? Samozřejmě, že to nehrajou na nejlehčí. Čili takhle slajduju do vispu, když mi posíláte nudes, tak takhle slajduju do vispu. Speciálně, když mi zmrdu pošle pindíka, takhle tam najedu. Jakože shit, what up? Vianele, ty vole pták. Tohle je pok, že můžete udělat to kombo dohromady. Jdu si číst zatím. Jako správný intelektuál. SS. Tak to jsem posral. Here now.
Ty vole, kdyby úplně po každý, co dáte SS rating, začala hrát Erika, tak by to byl top kick. Teda chci říct, kdyby náhodou tohle sledovali Twitch admini, tak chci říct, že by to bylo velice nevhodné samozřejmě a nepřišlo by mi to vůbec vtipný. Nic takovýho. Tady farmím ty S-ka jak na běžícím páse, ty vole. S-ko pro tebe, S-ko pro tebe, S-ko pro něj, S-ko pro tebe, S-ko pro mě. Všichni dostanou S-ko v chatu. Ty neumíš hrát žádnou hru, ty vole. Magíku, nedělej mi to, bráško. Prostě nedělej mi to před tebou. Před celým chatem, ty mě tady prostě takhle strapníš před celým chatem. Proč mi to děláš, ladíku? Prostě... Já to fakt nechci udělat, ladíku. Ty víš, že to nechci udělat. Ale musím teďko. Kvůli tobě. Jdeme se podívat na tvoje předchozí zprávy. Aby jsme zjistili, co za idiota seš, jo. Ladík. Čau. FB touchdown, lul emote. Víte, že Herdin dostal znovu ban. Jsi jeden z těle z těch. O ne, ladíku proč, kámo? Proč to děláš? To bylo slabý. O, výborně, jedu z undergroundu. O, tady bude fight, ty kokot, stopro. Phone. Kde je telefon? Docela bych si zavolal. Hello, hello, baby, I cannot hear a thing. Kde studuje ninju? Jo, to je pravda, no. Teda počkat, co? Já u něj mám 100 pro follow. Mám follow na hodně kanálech, který nesleduju. Abych věděl, jaký mají views. Bez toho, abych je musel psát do vyhledávače. Tady je telefon. Hey, I could use a hand. Ugh, you got it. Wait right there. Kamo, tato ženská, seriózně, ty vole, jako Taryho řízení je hovno oproti tomuhle. Z čeho je ta dodávka udělaná, já to fakt nechápu. 29 000. No, tady jsou hrát, co, ty vole, Gryfonovi. Okay.
people first came to America, they brought us with them, the Ancient Ones. Now there are new gods in America, and they want to destroy us. Wars are coming. I have a big role for you, Shadow Moon. Whoever has the most followers wins. Chápu správně, že hraješ za Mowgliho a jeho kamarády z džungle? Jo. Ale nemám na to tu odpovídající barvu kůže, abych mohl být Mowgli. A kurva čere. Monka Omega, nějaký boss fight. Malthus. Of course, more trouble. I'm sure about that one though. Never seen it before. Not in the other world anyway. Search for the devil's sword, Sparta. You know where it is. He told me to leave it be. But I'm afraid it still concerns me. As long as there is a blood descendant of Sparta, I cannot take any chances. Do you understand? Find it and destroy it! Only then will his reign be truly realized. Ta paní zase nemá bradavky, či ne? Oh shit. I see. I know what you are. Don't worry. I'll be gentle. Oh, ano, prosím. Moment, musím si číst, nebudu mít jinak ty vole to, co potřebuji. Au, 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 au! Co to? What the fuck? This is your misery.
Ty vole, on mi zajebal pantera. Strong in mind and body to wield the Sparta, and you, sir, are not. Hate to break it to you, but the Sparta will just be too much for you. For me, yes. But what if the boy, Nero? Let's go. Once we are near the Sparta, even I should be able to sense its presence. Shit, boy. Meč Sparty, Devil's Sword Sparta. A, hledeme se, jsme zpátky, baby. We back, boy. Steel Impact, takže teďko se vracíme zpátky v příběhu trošičku. Alright, alright, alright. Tyva, já jsem zapomněl, kurva, jak už se dělají ty údery za Nera. No, v pohodě. Hey, I got a new arm for ya. Tomboy. The fuck? Buster? I really worked up a sweat on that one. Kamu, kolik těch skurvených rukou je v té hře? Jo, že si můžu dát jeden breaker navíc, jasný. Si nějaký koupíme tady, zkusíme Tomboje, co dělá. Blue Rose and Red Queen. Tomboy mi boostne můj meč i revolver, jo. Okay. Vezmeme si její required, teda recommended tady, co ona doporučuje. Tak jdem. Ještě, že to není od Ubisoftu, to bys tu ruku musel koupit za 16 euro. Well, she ain't dead. Got a pretty smoking body though. Jako ta deluxe edice je taky asi o 12 euro dražší u toho Devil May Cry. You know, you should go do your thing. I got this. Yeah. What the hell? Whoa. He's too big to leave alone. Better take care of it. Stay alert. Yeah. Whoa.
To jdu jako rovnou na něj. Do píči. It always came down to two people. The divine pairing. One will live. And one will die. No, kurva. Počkej, já chci semhle nahoru. Nice. To je kurva. Já potřebuji nahoru. Do toho červeného fleku ho tam najebat pořádně. Uh-oh.
you doing down there? You didn't think you did that all by yourself, did ya? You know, I bet you taste like chicken. Oh, you ungrateful son. I'll leave this beast to you. I must press on. Well, guess it's just you and me, cockroach. Ty vole, ještě druhý kolo, jo? Ale... Moment, kde ho mám najebat? A. Away. Got any questions for? Better make it fast. All right. Hey, wait. We could use that. Pick it up. Not that one. The other one. this next, one? Next to it. Come on, Nico. This one? Sure. Ty vole, kdo tam kurva nechává plechovky, vole. Sure, mate. Yeah, we can use that, brother. Tak. United Front. Aha, no, asi Lady nám něco řekne, jak to vypadá s Dantem. So what happened to him and Trish? They end up like you? Trish, she was captured. I remember that. But I don't know what happened to Dante. Damn it. You can't travel through here in a car. Yeah, we know. We're just waiting on you. There's only one way up that tree. Hang on, I'll get ready. I'm glad to see you look so well. You too, I guess. I found these. If they're of any use to you, they're yours. Wow. I can make something truly awesome out of these. Shocker. Can we trust him? Your guess is as good as mine. He might be useful, though. Enough talking. Get some rest. You need it. Just told to get some rest. Oh, you were just told to get some rest? Well, we need to make a path. So start digging. Come on, get up. Got something to wear that's good for digging? Okay. Tomu se říká fan service. Počká moment, tyhle, já si můžu vybrat, za koho chci hrát. No, tak to je celkem jasný, vole, já jsem prostě Devil Hunter. Tak. Jdeme, vole. A kurva, fix, je to sem. Lucky Hawk, dík za půl roku resubu, děkuju moc. Mlemi, dík za saba pro úkamy, děkuju. Ty jsi Donate Hunter. Jo, to jsem. Včera, mimochodem, slyšeli jste, že už streamujeme 3,5 hodiny a jako víte co, dole je Donate button. A neříkám jako, že by tadyhle ten stream byl drahej, jo. Jenom prostě...
to na PC nebo only PS? Je to na Xboxu, PlayStationu i PC. Co to je za nějakého Pepe Hopa? Riot. Oh. Nemůžeme posílat donaty, to by pak rušilo hru, jo, to je pravda. I feel like I have to be perfect. There's something about fear that pushes me. No, to by rušilo, vole, můj immersion. No, tyhle kurvy ne. Já jdu vnitřkem, baby. Já jdu vnitřkem. Já nevím, jak se používá tady ten Buster Arm, který mám, ty vole, protože já ho načaržu. Ono dělá jako takový grab, ale... Ten grab nechápu, jako co přesně udělá, protože to nikdy nikoho netrefí. Nevím, jak to použít tadyhle z tu ruku. Paťo the King, dík za 50, až bude Dante, tak bude sub. Tyhle no, tak to nevím, jestli se dočkáš na dnešním streamu. Ikebarius, dík za 7 měsíců. Conciliere, dík za 50, pochopil jsem, čas platit, zavíráme XD. Jinak ty změny jsou pěkná past, naběhl jsem si u Donata místo 50 korun 50 euro. Klasika. No. Dělá to grepek nerově to. Jo takhle. No jasný. To. On si nechal Nero amputovat tu démonskou ruku, ne, oni mu ji ukradli. Asi Virgil se pro něj vrátil, protože se proměnila na Yamato, když jí vzal tu démon ruku. Morfaku, dík za toho Twitch Prime sama, děkuju pane, vítej tady. Teď jsem koukal, že na Ofiko Nine Inch Nails Story, Nine Inch Nails / Captain Marvel triko. Hovno, kaž.
Fakt, že jo, lol. Jo, to je dobrý, no. Moment, co k tomu má napsanýho Trent. Marvel přišel k Nine Inch Nails, jestli nechtějí udělat nějaký collab t-shirt, vzhledem k tomu, že vyšel Captain Marvel. OK. Zajímavý. Tady ve dvou verzích. To má nějaký nový merch, to koukám. No. No, ty trika jsou pěkný, no, to si musím nějaký ještě pořídit, tyhle, mám teďko 3. Bych ti ještě další. Morfanku, díky za Twitch Prima, děkuju. Skipnu si resub. Simone, sorry. Simon hodil 21 měsíců, vítej zpátky, Simone. A Orphan of Cake, děkuju za 10 měsíců, děkuju. Půjdu na Captain Marvel, no, ale nevím kdy, tyjo. Prv v sobotu to, v sobotu je Perturbator a máme výročí, takže to. Na to asi nebude čas, v neděli možná, nevím. Možná, hej, možná v neděli.